Lidičky, já vás zdravím u dalšího dílu ze dne jezeďáka. Dneska máme sobotu, zítra to doufám stihnu vydat, takže vy to uvidíte v nedělu. Jinak dobré ráno. No, vy to uvidíte až večer, tak dobrý večer. Či to je věc, to je... Tak. Dneska jsem teda živočišné, jako skoro lidsky. Tak, vezem si hnůj, už mám teda posračka. Dneska jsem to, sračky jsem vám ukazoval po každé skoro, ještě se pojám, jak to vypadá. Si něco vidíte. Až. Ale jo. Dobrý. Trochu se omlouvám. Trochu si to zvednem. A nevidíte jenom palubovku. Já jsem to měl zase na bobka jinak. Takže to. To nemám přesunuté. To dobré. Dneska by ten obraz měl být dobrý. Tak, nasadíme závodnické rukavice, zavřeme dveře a jede. No, máme tady hrozné počasí, furt se nám to mění. Asi se nedá ani sušit, teda už je polovolené doma samozřejmě, to už jste asi i na streamu, což bych vám chtěl poděkovat. Byl jsem i překvapený, kolik vás tam bylo, takže někdy to zas udělám, zkusím další třeba. Jinak, jak se se mě tam ptali, kolik máme kráv, kolik máme hektarů, už to vím, konečně se Tomík dal do řeči. Ho zdravím. Jak mohli jste si všimnout, že přeskakuju, tak mohli jste si všimnout, že bobek je spravený. Tomík už to zvládl, takže je to fajné. No, takže ptali jste se tam na ty krávy, tak máme teda něco kolem 500 plus 200, přes 200 se dojí, co vím, aspoň co Tomík říkal. Takže nějakých 200 kusů, co se týče bíku, jo, a všeckého dokola, nevím. Hektaru, kolik máme, tak by to mělo být něco kolem 600. Nějakých 600 hektarů, z toho 130 by mělo být luk, prej, podle Tomíka. Takže to jsem chtěl. To je asi všechno. Já děkuju, mějte se fanfárově. Ne. Takže to je k tému. Měl jsem někoho určitě pozdravit, já si nepamatuju už, což se omlouvám, takže tímhle zdravím všechny, akorát vím, mojeho kamaráda pozdravím, je to, jak on se jmenuje, Hans, Hanzi, zdravím tě. Tím tě teď zdravím, o tobě jsem věděl, ty ses mi hlásil už, mluví jak dlouho, takže tě zdravím. A jinak zdravím celkově všechny. Napište mi, jaké je u vás počasí, jestli se vám taky tak daří, jak nám. Bo tady jako usuší ceno, to je posec, počkat, honem zhrnout. Neštěstí. Dojiště se nám rozjíždí tou vodou. Furt to kluci musí nahrňovat, přihrňovat. Co jsme dělali tento týden?
Tento týden jsem přišel v pondělí do práce. Jo, sekla se travička. Nějaké kombajn už vyjel teda. Au, díra. Kombajn vyjel. Sekla se travička, pak jsme to sbírali sběracíma vozama. Ke hnojišti. Ať je to čím zahustit. Takže to. Věděl jsem kameru. Ale nebojte se, určitě vám to natočím, nebylo to poslední sbírání. Já když jsem odjížděl na dovolenou, tak vlastně na 162 den před tím, než jsem to měl, nebo v pátek nebo ve čtvrtek, teď nevím, ve čtvrtek nebo v pátek, já si myslím, že v pátek před dovolenou, a to jsem říkal možná i v tom streamu, tak se mi teda podařilo, nebo mě ne, ale pumpa se ozvala, vodní pumpa, takže jsem musel dělat vodní pumpu. Třeba tady kroužím, kurva, jak. Vodní pumpu jsem musel dělat. A pak tam bylo, co si s prstama. Jo, tekl tam ten jeden váleček, tak to jsme to pak dělali kluci už, protože já jsem to nedodělal samozřejmě. Takže to dělali kluci. Jim děkuju. No a v pondělí vlastně jsme hnedka sem jel na seno. Seno nebo tu trávu? Nevím. A myslím, že tu trávu, pak jsme sbírali vlastně v úterý, jsme sbírali seno. Seno do seníku. A tak to postupovalo celý týden. Teď nás čekají GPSky. Tomíku, blbne to. Zatím jsme nastartovali. Ježi sraček. Nemůžu dát. Takže zde jsem skončil. Takže tak, teďka by se měl tento týden, vlastně od pondělí nebo co, jsem slyšel, by se měl dělat GPSky. Žita srdc na senách do vaku. Což teda uvidíme, jaké bude počasí. Protože to bude tak prochcané zas, že uvidíme. Třeba se to umouří, ale ono by mělo prej pršet celý. Ty vole, fučí. Tady u toho je paráda, že nemůžete ani jednu ruku, kurva, když vám někdo volá nebo něco. Potřebujete obě dvě ruky. Obě dvě. Nebo zle s váma. Měli nějaké
si problémy, vím, že jednoho to tam nabralo, nebo to jo. Jednoho to nabralo, myslím, ten jeden bing, nebo co, a nevím, bylo to asi víc ani, ale říkám, chodíme tam vždycky dva, takže radši, no. Zase přibylo strašně moc. Toho já si hodně vážím. Omlouvám se za ty reklamy, to já pořeším. Reklamy dám někde na ten na začátek jednu reklamu a bude klid. To ani nepotřebuju. No. Za to se hodně moc omlouvám. Nedělám to pro peníze, dělám to z radosti, protože mě to baví. Nechci, aby vás to otravovalo. Já když jsem se díval teďka na to video z Krystala, tak tam je těch reklám já jen kolik. Takže za to se ještě jednou velice omlouvám a... to se vám rozkáče a je to v prdě. Oni to vždycky manipulátorem potom dávají vlastně na větší hromadu. No já si tady udělám aspoň trochu místa, protože to nemám kam dávat. Zadu to moc dávat nechci, protože to všechno pak jde do jímky, když se to rozteče. Ještě naštěstí.
co tam byli po nás, tak ti asi moc šťastní nebyli. O to počasí jim moc nepřálo. No ale co se dá dělat, no? Manipulátorem by to bylo daleko lepší, ale včera jsme byli ve Věžách, můžete vidět, můžeme tam dávat frézu, to kluci to tam dávali, já jsem byl jenom pomáhat vyházat plech, aby se tam dala ta fréza, aby se tam vlezla. Takže tu je zbytek. Tam se vždycky musí odházat z toho vrchu, protože jak je to zhnilé, nebo zhnilé. Ono si to vždycky sedne, ta věž. Vlastně tam se vždycky, jeden plech vám vždycky z té věže ještě spadne, jo? Jak si to sedne, tak on ještě potom padne dolů. Takže se vždycky fuká víc. A teď tam bylo, já nevím, to jsou dvě vlečky nebo tři. Co bylo takové, jakože už horší, než se tam vleze ta fréza. Takže se to muselo vyházat. To jsme dělali včera. Jakože co mi píšou, ty už děláš v lomu nebo co a to, já, je to v prvním videu, myslím, že a už to nebudu opakovat, jo, omlouvám se, že vám nepíšu třeba nebo to, ale mě už to ani nebaví za prvé a
Jo, takže za to se omlouvám, že vám třeba nepíšu, že jakože nedělám vlomu a takové, jo. Už prostě říkám, je to v prvním videu. Tady vlastně z práce, takže není potřeba. To okno jsem si chtěl umýt. Takže nebudu to opakovat už. Prostě už to nedělám a jestli tě to zajímá, tak se podívej na minulé video. Minulé, první video. Ze dne jezeďáka, teďka vlastně, nevím kolikátka to byla, 13, 14, nevím. Tak, nasereme rampu. No chvínko jsem si chtěl kurva umít. No se nám zalískané jak prase. Proč to umývám, když se nageru odpoledne do straky? No proč? Protože budu nahrňovat, přihrňovat koryta. A ještě budu dávat do zasílače a senáč, co jsme vozili. Krávám. Protože hovno žvíkají prý. Takže jim vždycky musím dát aspoň jeden. O půlku balíka se tam dává, půlka balíka. Uj, ještě ta kamera je zasratá. To nechci. Takže proto se to umývá, no. Trochu hygiena, ne kurva. Nemluv prostě, jo? Když se na mě někdo dívá, vole, tak si řekne, to je magor, on si mluví sám pro sebe. Uj. Jaké zasrané, nevím, že si mi jezdil kurva, kde. Celé jaké si to piflané, prdele. To včera umýval, bylo to pěkné. Tak on to krásně natřelají, kluk. Celé. Jinak příští video už vám dám teda z krystala. Ať mě řeknete. To a pokud budete hodní, jo. A není furt ta živočišná přece. Podeč jsem si umyl v kaluži, to je dobré. Tak. Je tady trochu. Tak. Tady dozadu toho je strašně moc. Tak. Vždycky trochu namočím, to ještě spadne potom. Trochu rampu. To není jak po prasatech. Teda jsem tu byl s krystalem, tak jsem si sám sobě nadával. To mi je to jedno v gumákách, ale jak si jedete v normálních botech, máte to všechno zalískané tady a nemáte to kde umýt. Já jsem to namazal. Krystala, krystal toto jmenu, mitrengu. Krystal jako krystal, ne? No teď si to zaseru, vole. A srát.
příště. Zasral, ty vole. Ty jsi blbec. Co to? Fuj, fuká blbě větr, fuj, červeno. Tak. Lámáňa, co to seno tam? Láma, seno, sláma, vole. Dobrý. Stačilo. Stačilo vody. Nepršeť. Pítek umíje v déšť. Někde máme špatnou kostru na Bobkovi. Blbě to startuje. Jsem tam. Já doufám, že mi to tento víkend vydrží. Čekaj za to. Hlavně tam nejsou hovna. Ježišmarja. Do tanku v tank. To je tady. Jak do chléva. Tak, podívám se. Jaký máme čas? Čas je pěkný. Čas je pěkný, pěkný. Lidičky, dneska to bude video úplně hodiče. Já vůbec nevím, co mám mluvit. Podovolené, takže za to se omlouvám. Jsem tady někde v tunelu. Takže za to se vám... No, a je to tu. Tomiku, máš to pokažené. A? Už vím, jak to funguje. Musím. Jak to bylo v taxi, taxi? Ninja! Nak. Ninja! Nak. A tady musím. Tomík! A už to půjde. Hop, hop, hop. Tak. Lidičky, já se s váma rozloučím pro toto video. Omlouvám se, že bylo možná, jak tam kdo si psal, video o ničem. Možná to tak je. A opravdu nevím dneska, co bych vám říkal. Určitě mi tam zanech palec nahoru, klidně i palec dolů, mně je to jedno, hlavně když se na to podíváš. A palec nahoru, palec dolů. Odběr, zvoneček, nějaké to sdílení, nemusí být, může být, jak chcete. Napište mi tam nějaký komentář, budu za to rád. No a já se na vás těším u dalšího videa. Doufám, že z rostlinné výroby. Tak se mějte, ahoj.